Hej, mám pro tebe challenge, jo. Když mě porazíš v kámenušky papír teďka, tak ti koupím jednu věc tady. Co budeš chtít, jakoukoliv věc. Yes. Tak okay. Tak pojď. Tak jo, tak. Takže kámenušky papír teď. Yes. Aha, tak pojď. Tak jo. Vyber si, co chceš. Co chci, jo. Já už vím, co vezmu, kámo. Co budeš chtít? No, uvidíš. Schválně, co vezneš, kámo. Jedna věc, jo? Jednu věc, jenom jednu ale. Počkej, pro co jdeš? No ale kámo, jakože celé, jo? Tak řekl si jednu věc. No počkej, Já ale to miluju naprosto. Kinder Pingvin, jo? Kinder Pingvin. Kámo, ale jakože jednu věc, Jednu věc? Jdeme. jako celou krabičku, jo? Jo. Ti toho nechci kupovat, ale tolik jsem čekal, Dohoda, že vezneš, dohoda. že vezneš něco levnějšího. 376, ano. Takže máme Kinder Pingvins, oficiálně jsou tohle. Děkuju. Prosím.